smykem, co? Tak ne, nebudeme ty smyky pokoušet, má to krásný zvonek, takže ještě jednou velký potlesk pro Lenku. Druhá cena, jižní kolo značky Keris. Jsem zvědavý, jak to narvete do taxi. Mimochodem, Lenka mi říkala, že bydlí v 1-1 a nemají sklep, tak s tím kolem budou asi spát dneska. Ale pozor, máme tady hlavní cenu, první cenu dnešního večera. Dvakrát voucher na kurz vaření pod vařečkou známých zvučních kuchařů, jako je Emanuela Ridy, Kamila Rudusová, sada šesti sklenic, Vincenza, autorem návrhu těchto sklenic je designér Jiří Pelco. Dále k tomu náleží další sada šesti sklenic, Vincenza na červené, od Jiřího Pelca. A kvalitní bílé a červené víno, rulanské, modré a tamým červeným. Cenu do tomboli věnovala společnost Sobe Pojišťovna, generální partner dnešního plesu. Cenu přijde předat Marek Rezveda, místo předseda představenstva, odpovědný za divizi financí a řízení rizik. Tohle co vše je v hodnotě 10 000 korun. Marku, pojď to rozhlasovat. Ahoj Marku. Ale krtku, to kolo bylo dražší než ten kurz tímhle večera. Ten kurz 10 000, tak to kolo bylo dražší. Tak co to bude, kdo to bude? Ale dobře, že mě neslyšet. A pak, že mě neslyšet. Tak. A už je Jirka úplně nakládá. Bílá, která začíná jedničkou, pokračuje pětkou. A teď si nedělám legraci, je to bílá 155. Tak pozor, bílá 155, gratulujeme. Vy jste si to normálně úplně vykřičeli. Tak gratulujeme. Marek nezvedá vám samozřejmě, gratuluje. Děláme fotečku. Chápete, tohle píše sám život. Tak, moc krát gratulujeme. Gratulujeme. To jsou moje ruce! Velký potes pro něj. A tím asi hojíš. Tím asi tak často a úspěšně hojíš. To je jako kdyby to bylo cinkrý, ale nebylo. Normálně nebylo. Tak dámy a pánové, no. Kdo ještě budeš umět vařit? Až do konce. A nyní bych chtěl přivítat tady na pódiu další vynikající hudební těleso. Vynikající kapelu, která nás dostane do kolem. Přivítejme, jak v Pardubicích to umíme, kapelu Seven Bazaar. Dobrý večer. Raz za tři, to bude asi dobrý, ok? Zkus si věcí. Máš to natočený, vole. Děkuju. Ještě ty kozy, pořádaj ty cinkly, co? Kozy. To moje ruce vytáhli. Vypadlo, jako kdyby to bylo cinkly, tě. To bylo cinkly. My jsme si to zaplatili. Asi vaše vám vyplý kompán.